Čau, já jsem Saneček 11, Genki vs. Z a já vítám u dalšího let's play ze hry Euro Truck Simulator 2 a dneska si ukážeme DLC DAF Tuning Pack. V minulém díle jste viděli. A od teď začíná naše dnešní challenge, že nastavíme si v klidu tempomat tadyhle pro jistotu na nějakých 77 třeba, no. Tak, bacha, 80 je tady, takže já to zase nastavím na tempomat. Tady si trošku nadjedem, já jsem si zase zvyklý, z těch tandemů si nalížit trošku víc a teď jsem si možná nadjel úplně zbytečně moc, ale to nevadí. Stejně jako vyšlo DLCčko Kiskány, tak nám teďko nedávno, vlastně před pár dnama vyšlo DLCčko, kde přidávají k tadyhle k našemu DAFu. Teď si nejsem jistý, jestli k obou nebo k jednomu, to zjistíme ještě. Každopádně tady přidávají různý příslušenství, mělo by tady toho být spousta novýho. Ano, tady už je vidět označek DAF, takže tady je například nalakovaný tadyhle ta přední plaketa a všechno možný, to bude tady toho pravděpodobně asi hodně. Oni už přidávali do nějaký věci i v tom updateu, ale teďkon tady je toho mnohem víc. Takže tohle jsou úplně nové věci, super, já jsem to tady hezky dal, jenomže když to tam takhle dám, tak to tam nebude vidět. Přední zástěrky, kol tady máme například takhle, bude to asi dost v podobném stylu, jako jsme měli v tom Scania DLC. Tady třeba vzadu bychom taky měli mít něco, jasně, to bude asi taky zase v podobném stylu, ale je to každopádně moc fajn a určitě v tadyhle tom dnešním díle pojedeme s DAFem. Nějaký si vytuníme a potom s ním pojedeme. Takže super, tadyhle to takhle vypadá a potom tady možná budeme mít ještě něco, máme tady i takhle, že si můžeme měnit tadyhle chránič podvozku. Ano, samozřejmě nějaký výfuky takhle nahoru tady máme a pak tady máme i jiný to obložení. Ano, máme tady kuka, cože, máme tady i obložení, to je teda hustý. Za první máme chromovaný obložení, to ani ta Scania tam neměla. Nebo tady máme základní nalakovaný, který je úplně jako bez průduchů. A ne, tohle to ani nemá průduchy, to tady je sice vidět, ale no to je jedno. Každopádně, jo, tak to je asi na druhé straně, každopádně hlavně tady je tohleto, který může mít tam světla. Wow. Wow, nebo bez průduchu, bez stoupeček jsem chtěl říct. Každopádně, bez stupínku. Tadyhle si můžeme dát za první tyhle ty side markery, ty přidali v DL, teda ne v DLCčku, ale v updateu. To jsme si předtím se ani nějak neukazovali. Ale můžeme si to tady takhle hezky osvítit. Což je hodně hustý, takže to pak bude hodně dobře svítit asi. No a tady koukám, i máme takhle obložení toho okna. Hezky s logem DAFa samozřejmě, to nesmí chybět. A tady koukám je i ten přední nosník, nějaký speciální na DAFa, ten teda vypadá taky docela působivě. A tady máme, wow, tohle vypadá taky docela zajímavě. No myslím si, že se s tím docela vyhrajem tadyhle, jo. Protože tady je toho fakt jako hodně. A tady samozřejmě nesmí chybět nějaký emblémy tadyhle s logem DAFa, tady je toho taky dost. A je tady i, jo, je tady i takhle sluneční clona speciální, která se k tomu dost celkově designově hodí. No tak to je super. Není tady třeba i vlaječka s logem, ne, to tady asi není, vypadá to. No to nevadí. Ale určitě bude ještě něco uvnitř, to jsem si jistý. Omlouvám se, že asi trošku jako je slyšet z mýho hlasu, že jsem možná asi nějak nachlazený nebo něco takový, nevím, jak jsem se mohl teď nachladit, ale OK. Takže se omlouvám, ale to s tím bohužel nic neudělám. Každopádně tady máme teda i ty emblémy, tady máme dokonce, že se může měnit ty volanty, to tady nevím, jestli jo, to tady bylo, už to tady bylo. Možná maximálně něco z toho přidali trošku v tom, kde to máme tadyhle ty vnitřky, tady máme ty vnitřky. Nejsem si jistý, jestli tady nějaký z nich nepřidali v. Jo, tady máme totiž facelift, ano. Exkluzivní line facelift a tady máme standard facelift. To je po faceliftu prostě vnitřek, co tady byl přidaný v tom updateu. Takže super, když se na to podíváme, jo, jako je to modernější. Celkově třeba, co se týká tadyhle toho ovládání, ventilace a tak dále, tak to máme, nebo celkově topení, tak to máme tadyhle už nějaký modernější. Dobře, i nějaká barva, ne, počkej, to tady, no možná tady bude nějaká barva, ale to si teď nejsem jistý. Možná. Ale na první pohled to nevidím. Napíšu schválně DAF. Ne. Tak XF. Ne. Tak možná tam někde něco je, nevím. Každopádně. Ještě uvnitř určitě něco bude. Wow, můžeme si tady dát stoleček s logem DAFa. Super, a tam můžeme dát spoustu. Plyšová hračka DAF. Yes, to jsem si vždycky chtěl do DAFa dát. Super. Pak tady máme nějaký hrnek, jiný hrnek, další hrnek, další hrnek, další. Ne, tohle ne, ale tadyhle to už taky ne, ale máme tady dokonce i malý DAFy jako modely, co si tam můžeme vystavit takhle. Pak tady máme i speciální limitovanou DAF košenou peněženku, ano. To taky nesmí chybět, co máme tadyhle ještě. Jo, tady si můžeme dát
všechny ty věci, nevím, jestli tady nějaká třeba taška, to tady není taška s logem DAFA, škoda, co tadyhle, jo, tady si samozřejmě můžeme dát taky tadyhle velký LED panel s logem DAFA, anebo takovýhle, to taky můžeme, a jinak asi, jo, možná tady ještě bude něco, ne? Ne, to taky nevypadá. A tadyhle máme limitovaný slogan DAFA, zase samozřejmě musí být. Jo, tohle to je ta sluneční clona. Dobře, tak já myslím, že super. To byla taková jakoby rychlá ukázka těch dílů, aby jsme to hned viděli. No a já se ještě teda podívám zrovna, co se týká toho dalšího tahače, toho staršího DAFA. Jestli tady taky přidali ty věci pro tohohle DAFA. Jo, je to tak taky, takže pro oba DAFY to je tady přidaný. Tady máme jakoby zase různý nějaký další. Tady koukám. Ou, chromovaný, tak jo, hustý, můžeme to mít i chromovaný. A tadyhle taky můžeme mít, no tak to je dobrý, jakože to tady přidali toho tady evidentně docela dost. Tady to může být taky chromovaný, já myslím, že to se docela vyřádíme. Tak já bych si dneska ukázal, jo, tady se dá dát tolik světílek, ale že se dá tady dát tolik světílek, to přidali v tom updateu, ale v DLCčku tady přidali, že se tady dá dát třeba to, že to je nalakovaný, anebo že to je chromovaný. Škoda, že nemůže měnit ještě barvu toho, že by to bylo zvlášť nalakovaný nějakou jinou barvou, ale to nevadí. Každopádně, já uvažuji, kterýho z těch DAFů si zvolíme pro dnešní díl, jestli toho novějšího nebo staršího. Předpokládám, že tady je i z toho updateu faceliftovaný vnitřek, asi ne, to není. Ono ani žádný facelift toho vlastně asi nebyl, takže to dává pak smysl, no. Ale je toho tady hodně, takže já bych asi dneska zkusil toho staršího DAFa a příště zkusíme toho novějšího. Asi bych to věděl, že si dneska zkusíme tohohle DAFA a pak si dáme toho novějšího DAFA, tu Euro 6. Dobře, a tu si dáme v příštím díle třeba zase a ukážem si ji. Dobře, já se podívám do naší garáže, jak to tady vypadá. Protože já mám pocit, že DAFA nějakýho určitě máme. Tady máme tu Euro 6 a nemáme tu klasickou. OK, tak si koupíme toho klasického DAFA. Koupíme si ho online, samozřejmě, to musí být. A pořádně si ho nakonfigurujeme. Tak to bude zajímavé, tak samozřejmě Super Space, to je jasný. A dáme si tadyhle, asi bych to viděl. Čekat, schválně, když dáme. To je dobrý, jak to má ty velký nádrže. Tyjo, když dáme podvozek 6x4, tak jestli tady jsou i lišty. Jo, jsou tady i lišty. Tak to je super, co se nám odstraní tím. Asi tovární výfuk, nebo nevím. Jo, tovární výfuk. No tak to je v pohodě. Hej, ono je to i tady mezi těma kolama. To je hustý. Tak to je hustý, hele, tak si jo, tak si dáme dvě nápravy, dobře. Vypadá to trošku zvláštně, jak je to mezi těma kolama, ale proč ne, že jo? Každopádně si můžeme dát tadyhle, hele, tak dáme schválně, já nevím úplně, jestli dávat ten chrom, to se mi tam na to úplně nehodí, ale vypadá to trošku zvláštně, jak je to mezi těma kolama takhle, jako malinko, nevím, jestli se to tak úplně standardně jako dává, je to docela jako dlouhý potom, když to tak vezmete. Ej, tak jo, tak to dáme dvou nápravový. Jakože dvou nápravový vzadu, takže jako 6x4 prostě podvozek. Tak, tady bychom si mohli dát, jo, tady si můžeme dát i světílka, tak to musíme dát. To je úplně jasný, tak si tadyhle dáme nějaký Light Chrome 6 třeba, ano, to můžeme. Jinak teď jsem si vzpomněl ještě, jestli jste viděli na Steamu, jak je to Italia DLC, který bude. Ještě není oficiální datum vydání, ale jako bylo to už oznámený. To DLCčko, že bude tenhle rok ještě, ale respektive na Steamu je to uvedení, že to bude later this year, tak tam je i na obrázku toho DLCčka je vidět ta nová Scania, jakože artwork, takže já jako není to zase jakoby přesně důkaz, nedá se říct, že by to byl důkaz, ale dá se tak nějak očekávat, že na základě tohohle do té doby bude ta Scania, ale jako kdo ví, ale říkám si, že na základě toho by to tak asi mohlo jako bejt. Já vám tady hodím obrázek teďko, jestli si na to vzpomenu. Je tady ta chromovaná, ale vypadá docela dobře, nebo nalakovaný, dáme to chromovaný plus, anebo chromovaný, dáme chromovaný plus a já pořád tadyhle zvažuju, že bychom to dali taky chromovaný tadyhle, ale ne, dáme to na barvený a tadyhle dáme chrom, asi jo, ten chrom by se spíš hodil víc potom, jako kdybychom měli jenom tu klasickou variantu toho podvozku. Ale tohle to si dáme tady tovární, takhle jasně si dáme, ale možná tohle i si dáme, to se tam asi hodí víc, no. A pořádný výfuky samozřejmě, to taky nesmí chybět. Tak si dáme tyhle, yes. To bude zajímavý, to bude hodně zajímavý. Tadyhle si dáme nějakou. Je tady to i hezky nalakovaný do té barvy, to je dobrý, to si se musíme dát. Tak asi dáme zase chrom 6, jako ty světýlka tyhle.
takhle a tadyhle. Že bychom zkusili tuhle. No, já si poslední dobou prostě ty přední nosníky na ty tahače nedávám. Protože mně přijde, že potom nevynikají ty tvary toho tahače. Takže já si to fakt poslední dobou vůbec nedávám. Maximálně si dávám nějaký méně výrazný, ale já to tady možná dneska vůbec nedám žádnej. Asi ne, protože to prostě zakrývá ty základní tvary toho tahače a to je škoda potom. Že bychom dali nabarvený. Zkusíme dát nabarvený. Jo, my si můžeme tady měnit i logo. Jo, nalakovaný. Bezva, takže to nebude vidět. Wow, bezva. Ne, dáme si i svítící. Hej, tak to svítící zkusí. Počkej, jak to svítí. Hustý, akorát vždycky to musí svítit modře. Já skvěle, že se nemám, nedá měnit ta barva. Tak dáme chromovaný. Zda, že by se to měnilo nějak s barvou. Ne, ne, to by to nebylo takhle na tom náhledu. Tak dáme chromovaný. Tak, tadyhle dáme. To je taky zajímavý, že to může takhle dát. Tak dáme asi nalakovaný tadyhle. Tohle akorát jediný nechám chromovaný. A uvidíme, jak to bude vypadat. Jo, tady můžeme dát ještě takhle ten chránič. Wow, to už to vůbec neuvidíme, ne? To už vůbec neuvidíme ven, takhle přesto, ale zdají se tam dát světla. A čím víc světel, tak tím je to víc cool, takže to tam musíme dát. Ej, to přesto, já se obávám, že přesto neuvidíme vůbec. Ale třeba jo. Hej, ale ty světla vypadají fakt dobře, když se na to takhle podíváte. Jakože ten update to fakt zlepšil, ono to hned jako člověku úplně nedojde, ale když se na to podíváte, tak to jako vypadá líp. Asi jako jo. A tady, jo, tady si můžeme samozřejmě dát ještě taky světýlka, hej, tak to se z těch světýlek asi zblázníme. Si je dáme fakt všude. Tak nám to tak pokryje tadyhle. Není to ve vzduchu? Řekněme, že ne. Řekněme, že to tak není. Říkaj, jak to bude vypadat, když to bude rozsvícený, to mě zajímá. Obávám se, že už to bude takhle trošičku přehnaný, ale tak zkusíme to ještě. Ty kráso. Tak to je hodně přehnaný, dobře, jak to tady takhle dávat fakt nebudem. Mně napadá, že bychom dali třeba tadyhle ty chrom trojky, ne, to jsou moc takový objemný, chrom dvojky spíš, to se tam víc hodí k tomu zbytku. Bychom dali takhle, jakoby takhle do té šipky a pak tohle bychom odendali, čili tady jsem to vynechal, tohle odendáme a necháme to takhle. Jak to vypadá? Možná bych odendal ještě tyhle. Jo, to už vypadá docela dobře. Jo, necháme to takhle. Super, dobře. Tak a teďkon tuhle tu jmenovku tu si tam dávat nebudem, ale můžeme si sem dát nějaký emblem, který možná nebude vidět, tak to si dáme zvnitřku, když tak asi. Samozřejmě tady musíme dát tu nalakovanou, hej, ono je jich tady víc, těchhle z těch nových lišť, já jsem si jich ani nevšim, teda respektive těch slunečních col. Hej, tady jsou ještě další takový, já jsem si jich vůbec nevšim, anebo to jsou jenom u tohohle toho dafau, tam toho nebyli. Možná jsem si to jenom nevšim, nevím. Ale jich to je jakože fakt hodně. To jsou jasný ledky, hej, to vypadá úplně jak stejná ledka, jako jsem dřív používal normálně. Hej, to bude svítit jak svině. No, teď to jako nevypadá. Tak myslím, jako jsem dřív používal na natáčení. Tady se mi nehodí k tomu ten oranžový nápis úplně. Leda bychom to nějak sladil. A jak se znám, tak to dáme stejně oranžový, protože mi se prostě na DAFu oranžová líbí nejvíc. Takže asi to tak uděláme stejně, takže to je v pohodě. Tady dáme obložení těch dveří, nebo respektive toho madla těch dveří. Dáme tohle a chromovanou kliku bychom asi dát mohli. Jo, něco chromovaný dáme, ano, počkej, že bychom fakt dali trošku chromovaný i třeba tohle. Ne, dáme to nabarvený. Tady akorát dáme chromovaný asi tohle možná bychom mohli dát. Na vlejky se vykašlem, zrcátka dám nabarvený, ty nedám chromovaný. A je, to bude tyjo, tadyhle. Ajajaj, tadyhle bude tyjo zase světýlka, tyjo. Takže chrom 6, to jako nesmí chybět tohleto. Chrom 6. Tak, a tadyhle taky samozřejmě. Tak, to je jako dát sem tyhle ty side markery, to by vypadalo fakt divně podle mě. Tak, ty dáme dozadu, to se tam dá taky pak umístit, myslím. Tohle je jinak v pohodě. Tadyhle si dáme ještě, můžeme dát tovární, nebo můžeme dát tadyhle Centurion, Thor, anebo Celeritas. To jsou jako podle mě buď hodně podobný, nebo stejný, jako byly uskání. To je docela jako masivní. Jaký dáme? Uvažu, jaký dáme. Možná tohle, to se tak nějak jako nejvíc hodí s tím stylem, že to je takový hranatější, nebo možná ne zase. Možná dáme tohle nakonec. A jo, asi jo. Můžeme dát bez loga, nebo můžeme dát tadyhle takovýhle. Jasně, my dáme ale asi nějaký s logem DAF, abych to tak viděl. Special White. Premium White.
Dáme asi special white, to mi přijde tak nějak, že se tam nejvíc hodí. Tak, kola, to budeme zase ještě měnit, tak to necháme ještě nakonec. Ale každopádně tohle máme všechno. Jo, nahoru samozřejmě jsme ještě nic nedali. To musíme dát, majáčky tam dávat nebudu, ale dáme tady asi, bych to viděl na rangera. Tady jinak nic nového není, takže tady dáme asi úplně naše klasické uspořádání, který spočívá v tom, že takhle dáme světla, nevím, jestli dopředu dám světla, to se ještě rozmyslím. Ne, to jsem nechtěl takhle. Tady dáme jednoho tandra, tady dáme druhýho tandra. No, nechtěl jsem to dát opačně, spíš opačně. Jo, to bude lepší takhle. I když na druhou stranu je to potom takový... Ne, dáme to tak, jak jsem to dal původně, tentokrát. Dozadu nic nedáme asi, no možná bychom tam mohli dát až screamery maximálně tak. A jo, to je dobrý takhle asi jo. Máčky dávat nebudu. Barvičky, to samozřejmě musí být ještě vnitře, které dáme exkluzivní. A barvičky, to ještě taky musí být samozřejmě, to jako nesmí chybět. Nevím, jestli tady někde DAF, neviděl jsem to teďkon. Možná to bude v té lakírně, vlastně tam je potom k dispozici víc těch paint jobů. Mám pocit, no jo, tak to je možný. Tak to se pak když tak ještě podíváme. Každopádně. Dáme asi, ona tady nejsou vlastně ani ty chromované barvy teďkon. Tak dáme, tak já dám vlastní barvu třeba oranžovou teďkon. Ale potom to stejně nějak přebarvíme. Ještě já tohle přesně oranžová, kterou bych tam stejně tak nějak dal asi. Ale možná bych jí dal chromovanou, když nevím, jak to bude vypadat, ale zkusíme to. Tak, jo, to vypadá zajímavě. To vypadá velice zajímavě. Tak jo, můžeme si vyměnit volant. Ne, volant máme jenom jeden. Tohle tady dávat nebudeme, ale ještě samozřejmě tady musíme to trošku vytunit, takže si tady dáme. Můžeme tady dávat stolečky. Tak dáme pořádný stůl tadyhle takhle s tím dřevem. To musí být. No, nevím, jestli tady budeme dát úplně ten čur bez všechen, to jako úplně nevím. Sem si dáme navigaci a tadyhle si dáme nějaký emblem, že bychom tady dali takhle. Aspoň. Jo, mohli bychom, tak tady dáme DAF a tadyhle dáme na druhou stranu, všichni to nejde dát úplně tam do rohu. Ne, ale tady dáme prodloužený zrcátko, to musí být. A tadyhle dáme asi teda, jo, to sem to můžeme dát, dobrý. Tadyhle jsme dali DAF, takže tady dáme XF, nebo DAF XF tady. Tak, tadyhle tohle máme, tadyhle bychom doprostřed ještě něco mohli dát, ale ne, tam už nic nedám asi. Ne, tam už nic nedám, to už by stejně moc nebylo vidět. A tadyhle bychom si mohli dát aspoň, když nic víc, tak logo DAFa doprostřed tadyhle na tohle. Jo, to je v pohodě, takhle to dáme. A jinak asi tadyhle tyhle ty věci tady cpat nebudu. Ale možná tohle, co bychom se, hej, to už neuvidíme ven vůbec. A jo, uvidíme. Tak, teda se to přebarvit nějak jako asi ne, to nikdy nešlo, takže nevím, proč by to mělo najednou jít. Sem dolů si dáme asi klasický mobil a tadyhle dám zase ledničku. A na sedadlo dole nic nedám. A tadyhle dáme takhle nápis DAF, jasně, to musí být. A tadyhle naházíme pár věcí. Že jo, to je tamhle, to dole vlastně dobrý, tak to je v pohodě. Ale sem dáme třeba... Jaký hrníček bych sem mohl dát, tak sem dáme takhle hrnek, pak sem dáme modely DAFů, modely DAFů dáme tadyhle, takhle sem dáme, tohle to dáme zatím pryč a dáme sem třeba, jo, peněženku si sem dáme takhle, jasně, a na tu plyšovou hračku se asi vykašlu. Já myslím, že to asi stačí, že víc nic sem dávat nemusíme. Asi ne. Ale mohli bychom k tomu ještě přidat tu skány, klidně ten model. Hej, za chvilku tady budeme mít modely všech táčů, tyjo. To tak vidím. Ako, to tady nechám takhle. To tam máme takhle uspořádaný hezky. Tak jo, super. Já myslím, že to asi máme jako... počkej, ještě jsme si nedali nejvýkonnější motor, jsem to úplně zapomněl. Nejvýkonnější motor dáme samozřejmě ještě a dáme tadyhle... tu převodovku, myslím, počkej. Tadle, no tak dáme tuhletu převodovku. Ne tuhletu. Určitě tuhle dáme. OK, no dáme tuhletu. Já myslím, že je docela fajn, jak to vypadá, jak nám to tadyhle vypadá. Docela zajímavý, já myslím, že to vypadá docela zajímavě. Počkat, ještě jsme zapomněli na kola, no, to bych málem zapomněl tadyhle, tyjo. Tak jo, tak dáme tadyhle, co to byly ty nejlepší kola úplně. To byly tyhle, ty myslím. Jo, a my si samozřejmě dáme zase tadyhle klasicky to přebarvit, to je jasný. Takže tadyhle zase AB a tohle
takhle přebarvit a tadyhle AB. Zase přebarvit, tak. Dobrý, a nějaký disky, co si tady dáme. Nevím, jestli úplně chromovaný. Dáme tyhle ty. Absolute Fury Gloss, to dáme. Jo, necháme to takhle, to je dobrý takhle. Akorát ještě úplně jsem zapomněl na jednu věc, my si můžeme dát ještě sem přece ty markery. Takže si tadyhle dáme takhle. Hej. Jestli se tam natrefím, tadyhle. No tak. No tak, to by tam mělo jít dát. Dobrý, ono to jednou nebylo vidět. Takže sem si dáme, nebo sem do to, na tu prostřední pozici si dáme tadyhle large, doufám, že to dávám správně, ale když jsem dal L nalevo a R napravo, tak snad jako jo. Jo, to je v pohodě, nevím, jestli jsem dal ještě, ale jo, dáme tady ještě, protože to samozřejmě musíme využít ty pozice, takže tadyhle ještě dáme chrom šestky tyhle cty. Tak, super. Tak, a jak nám to vypadá teďkon? To bude svítit jako blázen, ty kráso. To bude svítit opravdu jako blázen. Tak já myslím, že se asi dáme na cestu teda. Tak jo. Tak to potvrdíme, koupíme to, kdybych to zrušil, tak bych se, hej, kolik dostal, asi přes 8 mega nebo kolik? Nějak tak, no. Kam to dáme? Do Paříže. Tam nemá místo, tak to dáme sem. Ne, tam taky není místo. O, tak to dáme třeba sem, to je jedno. OK. OK, jsme ve Stockholmu, tadyhle. A můžeme si dát konečně na cestu. Jsem tady trošičku to nevychytal, dobrý. V pohodě. Tak. A jedem. No. Tak to bude zajímavý. Možná mě za chvilku bude štvát ta cedule DAF, co jsme si dali chytře dopředu. Ale to uvidíme. Každopádně. Tak. Možná bychom mohli jet ještě do té lakovny se podívat. To bychom mohli udělat jako první. Já nevím úplně, jestli stihneme odvést nějaký pořádný náklad nebo tak. V dnešním díle to asi úplně ne. Jinak já jsem v minulém díle sliboval, že za každý přestupek, co jsme nedali, nebo co jsem si ho nevšiml, tak si dám kolíčky přes celý díl další. Ale jelikož tadyhle ten díl jsme hlavně si ukazovali ten tuning novej, tak by to nemělo moc smysl, protože bychom to neměli při té jízdě tolik. Jako samozřejmě ještě něco pojedem trošku. Ale už ne nějak moc. Jenom nějak chvilku se třeba projedem, takže to necháme na ten další díl. Já mám pocit, že tam byla jenom jedna věc, co jsem si jí jako nevšiml. Takže potom, nebojte, nezapomněl jsem na to, dám si ten kolíček. Čeká mě to. Ale necháme to na ten další díl, kdy nebude tolik tuningu, respektive uvidíme, jak to bude teďkon, ale víte co, v příštím díle asi pojedeme s tímhle DAFem a pak až v nějakém dalším díle se vezmeme nějakého toho staršího DAF, teda novějšího DAFa, ne staršího. Tak, ještě si to zkusíme přebarvit na tu chromovanou oranžovou, jak to bude v ní vypadat. To by ještě mohlo vypadat docela dobře. No, a potom, nevím, jestli stíháme ještě nějakou zakázku, nějakou malinkatou kratičkou, aspoň abychom se trošku projeli s tím ještě, tak snad jo, tadyhle to střelíme, vyjedem tadyhle sice do areálu Scania, ale to snad přežijem, snad nás nikdo nebude chtít za to sejmout tadyhle. Tak schválně, počkej, to jsem nechtěl, a jo, chtěl vlastně, dobrý, v pohodě. Tak schválně, jestli tady za prvý je nějaká barva DAF, já tady napíšu rovnou DAF. Jo, je tady. Je to tady DAF Limited Edition a DAF Original. Oh, tak asi bych dal možná spíš to DAF Original, s tím, že bychom si dali asi pravděpodobně, já nevím úplně, jak to bude to, ale jo, dáme si tadyhle prostě tu oranžovou, a když možná chce to trošičku víc do oranžova. To jsem nechtěl, to je moc do červená totiž ta oranžová, dáme takovou oranžovou. Nevím, jestli to je úplně přesný, čekej, možná takhle, řekněme, že jo, dáme to takhle, jo, já myslím, že dobrý. Nebo ta limited spíš, možná spíš tu limited, protože ona zase na druhou stranu. Ej, počkej, teď to musíme trefit úplně do té oranžové, co je tadyhle, tak se to bude dát aspoň dobře sladit. Řekněme, že to je stejný, protože ono to má nějakým způsobem natřený zrcátka. A nebo podle toho nápisu Space Cup, to bychom taky mohli, to je možná stejná barva. To se netrefíme úplně přesně. No, tak to dáme takhle, to je dobrý takhle. Ne, já jsem... to se stane, hold. Dobrý, dáme to takhle, to je v pohodě. Tak jo, potvrdíme. Super. A schválně, jestli tady nějaký mikro náklad. To mě zajímá. Yes, to je best zakázka tohleto. No tak jo, no. Tady máme panely, které jsou tady jenom přes moře.
33 kilometrů, no to je tak akorát pro dnešní díl. No dobře no, tak jo no. Nebojte, příště povezem nějaký pořádný náklad, ale teďkon jsme si hlavně ukázali, co to tady přidali všechno. Jsem si ani nerozsvítil světla pořádně, počkej. Se musím podívat zvenku, si to aspoň trošku ukážem. Wow. Vypadá to super, tyjo. Hej, ty světla jsou fakt jako vymakaný, tyjo. Já jsem to minule trošku odsuzoval, ale teď, když se na to dívám, tak ty světla jsou fakt jako dobrý, tyjo. Jakože jsou fakt vymakaný. Jako celkově, jak to předělali ty světla, myslím prostě. Tak jo, dobrý. Vyrážíme tady. Jsem teda zvědavý, jestli opravdu vydají tu novou Scanii do vydání toho DLCčka. To já jsem si to nějak blbě tady nastavil, že u toho volantu sedím úplně debilně. Nevím, jak jsem to udělal, ale nějak jsem si to nastavil blbě, jestli mám židli nějak nízko nebo nevím. Nějak jsem si to prostě nastavil blbě. Malinko jsem si to přenastavil, tak teď už by to snad mohlo být lepší, doufejme. Dobrý, takže vyrazíme sem. Jo, tak to budeme muset zase počkat, tyjo, pořád tady máme červený, tyjo, na to máme nějaký štěstí dneska. Bohužel. Jo, to jsem vychytal. Čekat, jak jsem si to nastavil? Jo, motorovou brzdu mám tady. Dobrý, už jsem málem zapomněl. Tak. Tady to odbočíme, tyjo, a jako... Jsem rád, že vydali DLCčko takhle i pro tu Scan, pro toho DAFa. A jsem zvědavý, jestli pak vydají časem i DLCčko právě pro ty další nějaký tahače zase. Což by jako mohli. A jsem fakt strašně zvědavý, jestli do té Itálie vydají už tu Scanii, jakože do té doby. Ale prostě na základě toho artworku si říkám, že by to snad jako mohli vydat. To by bylo jako docela dobrý. Doufám, že s tím jako počítají, že když to tam jako vidět na tom obrázku, že by to do té doby v té hře mohlo jako bejt. To by bylo docela dobrý. Tak jo. Dobrý, takže si tadyhle couvneme. Tak. Opatrně. Musíme dát hlavně pacha. Tak, dobré. Najdem úplně krásně, přesně určitě, já si myslím, že jo. To bude úplně v pohodě. Ty vemte si, ale když porovnáte prostě Euro Truck Simulator 2. Počkej, to jsem asi nenajel úplně dobře teďkon. Když porovnáte Euro Truck Simulator 2 s tou úplně první verzí, co vyšla, a s tím stavem, jak to vypadá teďkon, tak to je prostě pecka. To je rozdíl jak něco. Ej, co se děje, tyjo? Počkej, já jsem tam fakt najel tak blbě, asi jo. Tak. Dobrý. Tak, super. Jsem tam předtím najel fakt blbě. Tak. Jakože ten rozdíl tam je prostě znát jak něco, opravdu. I třeba zlepšili grafiku prostě, přidali spoustu nových tahačů a náklady nový a já nevím co všechno prostě. Já jsem tady v DLCčkách, že ho přidali spoustu věcí, ale i v těch free updatech právě přidali docela dost významných věcí. Takže i když jste si třeba nekoupili nikdy žádný DLCčko, tak se vám ten obsah té hry docela dost změnil od té původní verze. Aspoň máme změnu zase a jedem s dalším jiným tahačem. A teďkom tadyhle máme i nový věci s tím, takže si je zároveň takhle ukážem. Viděl bych to opravdu tak, že teďkom tohleto se nedá moc počítat, tohleto je, sice nám to píše 548 km, ale jako to najedem na loď a jsme hned tam. Takže prostě jenom tadyhle, tak dobrý. Odvezem tadyhle ten náklad. No a potom bych to viděl, že v příštím díle si vezmeme s tím DAFem zase další náklad, super fakt. Co se stalo? Ještě jednou. Ještě po další. Tak já jsem tam nejel asi hodně debilně teda. No a potom v tom dalším díle nějakým si zase ukážeme pro změnu ten další táč. Ten novější DAF, tu Euro 6. A tam si to zase nějak vytuníme samozřejmě a potom povezem nějaký další náklad. Tak, dobrý, tadyhle najedem. Super, a tady hned sjíždíme, ano. Protože jsme skoro tam. To budeme po dlouhatánský době v Polsku, teda myslím, že jedem do Polska. Myslím, že jo. Asi jo. Jinak mě vždycky zajímalo, jak to bude na některých místech v třeba Euro Truck Simulator 2 multiplayeru s těma tandemama. S těma návěsama plus tandemama. Protože tam třeba ten Eurotunnel je strašně předspaný, nebo celkově ten úsek tam je strašně předspaný vždycky. A kdyby tam byly takhle ty soupravy s tím návěsem a s tou vlečkou, tak to by bylo zabijácký, to by se nedalo, to by se to tam kompletně prostě sekalo všechno. A všichni by se tam úplně zamotali, to už tam je teďkon dost střílený.
No ale oni naštěstí udělali to chytře tak, protože ono jako teda za prvý samozřejmě, tyhle ty návěsy jsou jenom ve Skandinávii zatím, takže jako teoreticky by tam nikdo neměl důvod proč jet, ale známe to, jo. Určitě by tam někdo jel, se s tím projet jen tak. Že pak by se to tam zasekalo kvůli tomu třeba, že by tam jelo s tím víc lidí, takže oni udělali schválně kvůli tomu to, že v tom multiplayeru máte s tandemama, s návěsama plus tandemem, zákaz jezdit mimo Skandinávii, a když jedete mimo Skandinávii, tak vám to dá ban. Nevím, jestli to automaticky nastavení, nebo jestli vám ty autoři jenom když na to přijdou, vám dají ban, ale prostě je za to ban každopádně. Takže určitě nedoporučuju. To jsou zvláštní ty zvuky, na ty nejsem zvyklý, na tyhle ty zvuky, jak to má zase jiný zvuky. Ale celkem přijde, že ten průběh toho motoru je trochu jiný. A tak to je dobře, že to je tady, že to, jako, že to není stejný, protože to bylo pěkně debilní. Tak, tadyhle v tom městě už jsme byli. Nějaký přístavní městečko zřejmě, jestli to je teda už ono. Asi jo. Tady nebrzdí, protože pospícháme. Dneska to nebude žádný reálný díl, mám sice zaplej omezovač. Ale to je tak všechno. Jinak jako dnes nebudem se snažit dodržovat zákony, ale určitě si někdy zase nějakou challenge potom dáme v nějakém díle. To 100% musíme jako. To určitě, to se nebojte. Nějakou, i třeba můžeme zkusit tu challenge s tím, jak jste mi někdo navrhoval. S tím, že bychom si dali vnitřek jako anglický toho táče a jeli po normální Evropě s tím. To by byla docela dost zajímavá výzva, si myslím. Tak jedem. Ano, tadyhle budeme mít přístav, dobrý. Tak a nákladáky jsou hned tadyhle doprava, ale bych tam tadyhle misnul, ale v pohodě. Tak. Tu budeme plout asi docela dlouho, protože ta plavba tam byla značena jako by poměrně dlouhá, takže já předpokládám, že to nebude zrovna úplně krátká plavba. Tak. Se nemůžu zvyknout pořád na ten zvuk motoru, ale jakože je to zase fajn, že tady je zase nějaký jiný zvuk, protože jsem byl zvyklý pořád na ten zvuk stejný. Tak, tadyhle najedem na loď. Tyjo, traktem jsme taky docela dlouho nejeli, tyjo. Když to tak vezmete. Tak. Super. Jsme tady. Vlastně můžu zmáčkat tadyhle. 19 hodin plavby, to je docela dobrý. To je docela dobrá dílka plavby, si myslím. To je fajn. A kolik kilometrů nám teďka zbývá? Myslím, že už málo. Tak. A 2 kilometry, tak to jsme hned tam. Super. Tak se v podstatě jenom vymotáme tadyhle. Jo, to je opravdu po dlouhý době, co jsme tady v Polsku, tyjo, protože v Polsku jsme už dlouho nejeli nějak. Pak bychom mohli někdy jet i ze srandy aspoň do toho, třeba do toho DLC na východ, protože tam jsme fakt jako extrémně dlouho nebyli, ale fakt jakože hodně extrémně dlouho. Už si to ani nebudu moc pamatovat, že tam bychom pak taky někdy mohli jet. Tak uvidíme, třeba potom přijmeme nějakou opravdu dlouhou zakázku, která bude právě na to, do toho DLC na východ, že to pojedeme třeba klidně z Anglie nebo z Skandinávie třeba. Že my jsme si někdy chtěli udělat to, že bychom si přijali nějakou obrovsky dlouho zakázku a pak bychom věděli, jak by to bylo. Tak, přednost, dobrý. To stíháme určitě. No dobře, úplně to nestíháme. Jsem zvyklý na to, že ta skána má trošičku větší odpich. Ale jako, není to špatný táč, jako že ne? Tak, zastavíme, dobrý. Tak. Jsme v cíli. Super. Jo, potom určitě dáme právě tu zakázku, kterou prostě pojedeme přes celou Evropu. Buď to uděláme v nějakém livestreamu nebo v nějakém let's play, že by to bylo prostě navíc dílu, že bychom vezli nějakou obrovskou zakázku. I bych to viděl docela na nějaký let's play právě takhle. A to by mohlo být docela fajnový takhle. Prostě si odvést takovou pořádnou zakázku nějakou. Tak. Super. Pořádně nadsouváme. To snad zvládnem, teď jsem to trošku přetočil, ale dobrý. Zase tady musím nějak do budoucna vychytat, abych byl v nějaký lepší pozici tadyhle vůči volantu, jenomže ono mi to potom strašně blbě vychází s foťákem právě. Dobrý. Tak, jsme v cíli. Super. No, tak to byla taková krátká zakázka, ale hlavně, že jsme si ukázali tadyhle obsah toho nového DLCčka a v příštím díle se můžete těšit na nějakou pořádnou zakázku a v nějakým tom přes příštím díle si asi ukážeme toho novějšího DAFa zase a vezmeme nějakou zakázku potom pořádnou. Dobře, já se s vámi teď rozloučím pro tadyhle ten let's play. Pokud se vám tadyhle to video líbilo, tak rozhodně nezapomeňte hodnotit lajkem a pokud chcete být informovaní o další naší tvorbě, nezapomeňte dát odběr nebo subscribe a uvidíme se zase někdy příště. Loučím se s vámi a čau.